trefneme a je 0. Možná, možná někoho trefíme. Ale ten člověk bude. Oceňuje se, kdo má víc kobercovky. Jo. No. Dva roboty v jednom zápase. Na pravém standardu má více díl. Vítěz vodičný. Dneska se bude vědět, ale máte spasky. No, my vás otáčíme pořád. Tak se to je, ten si jde pro něho, ten si jde pro něho hodně zavadní.